jako loni i letos jsme se sešli, aby jsme začali, zahájili Vánoce, vánoční svátky. Máme tady připravený krátký kulturní program. Na začátek vystoupí Šarovské sdružení žen pro mužský blahobyt. Potom Šarovské děti pod vedením slečny učitelky Markéty Švojkové. Mladá slečna Kovačíková nám zahraje na housle nějaké vánoční koledy. A na závěr, řekl bych, takový menší ochotnický spolek divadelní Šarovský, krátkou divadelní hru s vánoční tématikou. Určitě využijte bufet, který jsme pro vás připravili, je tam spoustu dobrozdarma, nějaké pití na zahřátí, polévka. A ať se vám tady prostě dneska večer líbí. Předám slovo panu starostovi obce, panu Františku Landovi. Dobrý večer, já vás taky tady chci přivítat. Chci v prvé řadě vám popřát všem pěkný zážitek z tohoto dnešního večera. A nemůžu opomenout poděkovat všem účinkujícím a všem, kteří se postarali o to, aby dneska jste odcházeli s nějakým takovým příjemným pocitem uspokojení. Samozřejmě nebudu vyjmenovávat všechny, ale oni všichni dobře ví, kdo tady tento dnešní večer připravili tak jako loni. Chci poděkovat zejména hasičům v čele s Honzou Soukupem, který je takovým tažným motorem, i tady tomu sdružení Markétě Švajkové a vůbec všem Pavlovi Leismanovi zejména, který taky strávil nějaký čas v přípravě té scénky. Bohužel dneska tady nemůže být, protože je ve Zlíně na nějaké akci. Takže dobrou zábavu a příjemný pocit z dnešního večera. Zvonek zní, jenom táta spí, kouká na syna a uši napíná. Co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná? Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvon mluví? Malinčí písničky, Vánoce a sníh. Vzpomínky z dětských let, rozezvon to svět, těm, co už jsou dospělí, ať je znovu opět. Zvonte z rolníka, stačí chvilinka, vzpomínka na rolničky v srdci zacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní? Malinčiny, písničky, Vánoce a sníh. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní? Malinčiny, písničky, Vánoce a sníh. Když jste malý koleda, když mi nic nedáte,
Poštu na vás medvěda. Paní mámo, od sousedů došli jsme k vám na koledu. Koledu nám dajte, na nic se neptajte. Hvězdička stříbrná, jehličím zavoní, zavřené v pokoji, zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrná na okno zaťuká, jaké je tajemství pro holku pro kluka. Hvězdička stříbrná nám zase po roce přináší stromeček, přináší Vánoce. Stromečku zelený, vítám tě pěkně, jak ty ses odhodla v tak dlouhé cestě. Z paseky zelené přišel si z dály, kde malí zajíčci s tebou si hráli. Na naší pasece smutno je nyní, sníh na ní napadl, je pokryta jiným. Zajíčci utekli, bylo jim zima, pod sněhem tichouce všechno tam zíma. A ty můj stromečku dlouho si chodil, dlouho byl studený, sněhem se drodil. Dlouho se zvyptával a bloužil světem, nežli si cestičku našel tam dětem. Já jsem kolem přiletěl v kratičké době, šel kolem Ježíšek, ten mě vzal k sobě. Nesl mě v plášti svém přes hory doly, pěkně mě ozdobil, aby se líbil. Vánoce mám. Vítám tě, stromečku, máš dobrý známý. Vidíš, že dnes už zůstaneš s námi. Maminka v pokoji, kouteček dá ti, počkáš, až Ježíšek za rok se vrátí. Já se vrátím ke svém ptáčku, zpívají, já můžu zají. Tam, kde mé v stínu, zajíce pase, za rok mi Ježíšek přináší. Společně teď jídáme a pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Jdeme spolu na výlet, to je prostě prima, za ruce se držíme a není nám zima. Společně si hrajeme, pak si povídáme, máme čas si všichni říct, že se rádi máme. Vánoce mám nejradši, říkám vám to znovu, to se nikdo nebračí a jsme všichni spolu. Kdybych já byl pozorný, pošeptal by zvajínka, ať má na mě pořád čas, můj táta i maminka. Vánoční příběh. Kdysi dávno žila v Nazaretu dívka. Říkali jí Marie. Byla jemná a skromná a zasnoubila se s tesařem jménem Josef. Jednou, když si Marie vyšla na procházku, přihodilo se jí něco velice zvláštního.
Nenadání Marii oslepilo oslňující světlo tak silně, že si před ním zprvou musela skrýt svou tvář. Když se odvážila vzhlédnout, zjistila, že se dívá na jasnou, steklou postavu a pochopila, že stojí tváří v tvář andělovi. Neboj se mě, Marie, jmenuji se Gabriel a seslal mě na zem Bůh, abych ti zvěstoval zvláštní poselství. Porodíš syna, pokračoval anděl. A přestože si vezmeš Josefa, nebude tvůj syn jeho dítě. Josef bude pouze jeho pozemským otcem, ale narodí se jako syn Boží. Dáš mu jméno Ježíš, protože bude spasitelem světa. Každý rok musel Josef putovat do Betléma, judské země, aby zaplatil daně. Byla to vždy dlouhá a únavná cesta. Tentokrát však působila Josefovi mimořádné starosti, protože se jeho ženě Marii měla již brzy narodit děťátko. Josef osedlal oslíka, Marie na něj nasedla a on kráčel pěšky vedle ní. Pána na oslu, pána na oslu, osel má uši, osel má uši. Dříve než hvězda, dříve než hvězda, hodinka její, hodinka její. Josef se třese, Josef se třese, kde pak je na noc, kde pak je na noc. Konečně Marie s Josefem dorazili do Betléma. Byla studená a mrazivá noc a hvězdy na obloze jasně svítily. Přijeli hodně pozdě a nemohli najít ubytování. Betlém byl prostě plný lidí jako oni, kteří přijeli zaplatit daně. Majitel hostince jen zavrtěl hlavou, když se Josef zeptal na lože. Před hodinou jsem pronajal poslední, odpovídal a zavíral dveře. Prosím vás, pane, řekla Marie, opravdu nemáte vůbec nic? Brzy se mi narodí děťátko a bude potřebovat střechu nad hlavou. Hostinský si posvítil luncernou na dívčinu tvář. S hlavou svěšenou, unaveně seděla na oslíkovi a vypadala úplně vyčerpaná. Hospodskému se jí zželelo. Poškrával se na bradě a dlouze se zamyslel. Vzadu za hostincem mám chléb. Na kopcích za Betlémem pásl několik pastýřů svá stáda. Pásli ovce balaši, při betlémském salaši. V té zvláštní noci se však zdálo, že vše je naplněno vzrušením. Možná to bylo tím, že viděli množství lidí, jak táhnou v městečku. Najednou se objevilo světlo, silnější než nejjasnější hvězda. Pastýře tak vylekalo, že se vrhli na zem a přikryli si hlavu. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim zkázal. Nebojte se, ozval se hlas z hůry. Neboť vám přináším dobrou novinu. Jeden z pastýřů zvedl opatrně hlavu. Před ním stal krásný, zářící anděl. To on k ním promlouval. Vstaňte hore a choďte, Pána Krista najdete. Když anděl zmizel, řekl nejstarší pastýř ostatní. Vstaňte, bratři, vy se stávejme do mé.
pastýři spatřili rodiče, sklánějící se nad jesličkami. V nich leželo děťátko. Zhlukli se kolem děťátka a podivovali se drobunkému stvoření, které klidně spalo a jemu už bylo souzeno stát se spasitelem lidstva. Čeho my se ještě nedožijem. Pravda, Božka. Ještě před rokem jsme stáli v obchodě, ve svém vlastním obchodě. A prodávali sůl, ryby, mouku, ale nedařilo se nám. Teď máme jenom hromadu dluhů. Museli jsme prodat všechno, co jsme měli. Mně by to tak nevadilo. Můžu se uskromnit. Ale víš, co mě trápí? To nevím. Loni na svatého Mikuláše pozvali jsme děcka a vnoučata. Zpívali jsme písničky. Děcka si rozebrali dárky. A svíčku ze včelího vosku jsme si mohli dovolit. Ale v čím? Pravda, pravda. Letos nemáme ani na svíčky, ani na slavnostní jídlo, ani na dárky pro vnoučata. Poprvé za 40 let nebudeme slavit Mikuláše. Poslyš, Božka, nemohli bychom něco prodat? Prodat? Vždyť už jich se máme. A ty hodiny po dědečkovi jsme museli dát pryč. Takovou vzácnost. Co chceš ještě prodat? Koberec. Koberec? Tento náš krásný perský koberec, co nám dal stric Franta k svatbě? Jiný přece nemáme, tak ten. Kdo by ti co dál za starý koberec? Co jsem si ho načistila? Jak jsem ho opatrovala, aby se do něho nedali moli. Ale možná máš pravdu. Zkus ho prodat. A jo, půjdu na trh. Uf, to je tíha. Sláď tam dojdu. S pánem Bohem. A dobře pořiď. S pánem Bohem, Božka. Pánem Bohem. Od kolebky, co boví, nadívám to boví. To si toši, prosím, pojďte hoši. Kupte mi kolátky, kupte mi kolátky. Jak jeden slupnete. Vy chcete tady povedet prodat? Samozřejmě, jinak bych ho sem nenosil. Takový krásný starý kousek byste neměl prodal. Tak jsme se ženou rozmýšleli, ale co na plat? Potřebujeme peníze. Peníze? Pusteně. Na co potřebují staří lidé peníze? Na svatého Mikuláše k nám přijdou vnoučata. A my jim nemáme za co nakoupit dárky. Pardon. Tak kolik za něj chcete? Co já vím? Co kdo dá?
co byste tomu řekl, kdyby vám za ten koberec někdo dal 10 000? To by musel být blázen! Máme ho už 40 let! Kdo by dal za starý koberec tolik peněz? Jenom blázen! No, a já? Jestli to myslíte vážně, tak dobrá. Tu máte, pan táta, vaše peníze a s pánem Bohem. Bohem? Bohem? Je toto možné? Já jsem ho sotva nesl a on jde s ním tak zlehka. Co to bylo za člověka? A jaké měl krásné oči? Kupte si koláčky, soločoháčky, jak jeden slupnete, do tance dupnete, dáte si repete, nezapomenete, koláčky cukroví, každý vám to poví, že ve světě není větší potěšení. Kupte si koláčky, do nich se naskládá, drosame drobnosti, co srdce potěší, trápení vyřeší, každému člověku, od věku do věku. Kupte si košíky pro dívky. Za chvíli bude tma. Hej, pánu, dobrý den. Dobrý den. Tady mám, kde jsou váš koberec? Hned jsem starém říkala, že ho nikdo nekoupí. A kde byste k němu přišel? To je zvláštní. Je pryč? A kde ostal Pepa? Že odšel do hospody za Fiedžal. Božka, nebudeš mi to věřit. Já jsem... Kde jsi tu vzal ten koberec? Přinesl ho takový člověk s plnovou sem. Mně jsem se stačila na cokoliv zeptal, byl pryč. To snad není pravda. Já myslím, že to poslal. To snad není pravda. On si to rozmyslel a chce peníze zpátky? Určitě ještě přijde. Co budeme dělat? Já už jsem hodně peněz utratil za dárky pro vnoučata. Že já jsem nešla s tebou. Hned jsem si myslela, že se něco semele. Teď musíme počkat, jestli ten stařík zase přijde. Božka, už je to tolik dní a stařec nikde. Možná už nepřijde. Neře, svatého Mikuláše. Za chvíli přijdu mladí s dětskama, už na ten koberec nemyslí. Dědeček má všechno vědět. Prodali jsme je. Už jsme je nepotřebovali. No, nebudete věřit, co se nám stalo. Chtěli jsme prodat tento koberec. A on se nám zase vrátil. Sám? Jak je to možné? Přinesl ho takový stařec. Já jsem mu ho prodal a on ho mezi tým babičce přinesl zpátky. Myslel jsem si, že bude chtět vrátit peníze. Ale on zmizel a už nepřišel. A jak vypadal? Měl krásný bílý plnovous, jasné oči a koberec si zlehka hodil na rameno.
Opravdu měl ten pán dlouhý bílý plnovous? Ano. A jeho oči jasně zářily? Ano. Dívali se velmi přátelsky. A úplně lehce si hodil koberec na rameno? Ano. A to mi bylo právě divné, protože já jsem ho sotva nesl. Já vím, kdo to byl. Znám ho. Pravdu. A kdo? No to sám svatý Mikuláš. Sám svatý Mikuláš, sám svatý Mikuláš. To nevím. Čím déle o tom dospělí přemýšleli, tím více jim odpověď vnučky zdála pozorovatelná. Dokonce zjistili, že na ní může být zrnko pravdy. Vždyť jako svatý Mikuláš může být každý, kdo druhým pomáhá v nouzi. A nouze nemusí být jen o peníze. To ví každý. Kdo si všímá, co druhý potřebuje, a kdo dovede pomoci tak, aby ho druzí nemuseli chválit, ten je jako svatý Mikuláš.